jsou tři. Sympatická, ale trochu praštěná Marta. Ambiciozní, ale materiálně založená Irena. A v práci úspěšná, ale hloupě zamilovaná Alex. Vypekli je starší muž a tak se kamarádky spojí, aby na něj vymysleli past. Komedie Za vším hledej ženu v kinech od 20. října. Nikdy jsem nepomyslela na rozvod. Na vraždu jo, ale na rozvod nikdy.